nevideli. Ovšem spoustu z vás ho zná z Králováku. A dneska ho můžete vidět pouze v H+S a jináč přichází Jirka Pergo. Přijeme s kým večer a jsem věděl taky dobrou zábavu. Už jsem vás tady dlouho neviděl, tak mě tady na prvě jsem vás neviděl. Thank you.
si posloucháte na 91 Spans Like Industry. Bohužel na skoštění mezi máme i Kocko Malé.
jedna, kde máš hodně bude? No, kdo jí? Víš tak rozdílnou? Já bych to vybral. Každopádně jdeme se vrátit do zpátky do toho rytmu tanečního. Tanečnice, kde si platit nemusíme. I'm
Thank you.